Ahoj, vítám vás u dnešního hledání hvězdiček, tentokrát ve Forgotten Fields. U první hvězdičky potřebujete mít partu 4 lidí, protože si každý ten člověk musí stoupnout na jeden ten kámen, aby se ta hvězdička vůbec zobrazila. No a teda první hvězdička, nebo teda tato hvězdička je taková, já nevím, jestli to je účel, nebo jestli je prostě rozbitá, ale už se objevila. Tady prostě musíte, já nevím, tak různě šmátrat tím kurzorem a hledat tu ručičku a obcházet tento kámen. Já jsem popravdě ani neklikala, teďkon, tak já nevím, objevila se sama bez klikání. Fakt nevím, jestli to je úmysl, nebo jestli to je rozbitý vůbec, nevím, vždycky prostě mi náhodně vylezla, když jsem tady prostě tady obcházela tenhle kámen a obklikávala, hledala jsem tu ručičku takovou. No a teďkon, když vám vlastně ta hvězdička teďkon se objevila, tak ona před váma bude takhle utíkat. Protože ona se bojí koně, takže vy musíte slézt z toho koně a doběhnout si pro ní takhle sami. We'll be right back.